Ahoj, tohle je Bída Snouzí a mým dnešním hostem je Jiří Dolejš, bývalý poslanec, bývalý člen KSČM. Dobrý den. Krásný den. A díky, že jste přišel. Rád jsem přišel. Pane Dolejš, vy už nejste komunista? V každém případě nejsem člen KSČM. Kdo je to komunista? Někteří lidé říkají, že člověk může být komunista bez stranického průkazu a je určitě spousta lidí se stranickým průkazem, kteří komunisty nejsou, dokonce se možná ani necítí. No to je právě to, proč vy jste tak nějak dostal z KSČM padáka. Vy jste dlouhodobě kritizoval spojení ve Stačilo a říkal jste, nejde o levicovou stranu nebo levicový hnutí. To je ono, jako to, proč vlastně se vaše cesty rozešly, že je v komunistické straně málo komunistů? To byste musel se ptát těch, kteří navrhli a odhlasovali moje vyloučení. Já jsem to pouze dostal na vědomí s příslušnou argumentací, jejíž součástí byl spíše formalistický argument stanov a programu. To já nepovažuji za hlavní důvod, protože si myslím, že v demokratické společnosti jsou názory povoleny, takže můj názor nepochybně není v rozporu se stanovami. A pokud jde o program, tak pokud vedeme spor o hnutí Stačilo, tak to není spor o program KSČM. Program KSČM, ten základní, každá strana má několik rovin programových, tak ten základní vznikl v roce 1992. To možná někteří ještě nebyli ani na světě z těch mladších a v podstatě platí dodnes. A ten program byl velmi reformní, nebo nazvěme ho třeba transformační. Zkrátka někdejší státostrana se rozhodla, že se promění v zásadních programových parametrech. Jako fakt se to povedlo podle vás? Ten text samozřejmě není dokonalý, je historický, ale ve své době byl zásadním přelomem. A to neříkám jenom proto, že jsem se na jeho redakci tehdy podílel, protože kdybych měl něco podtrhnout, tak ten text se přihlásil k pluralitě politické i ekonomické, což byla dost zásadní věc oproti režimu před rokem 89. Jasně deklaroval vůli rozejít se s mocenskými deformacemi a se stalinismem, a to včetně jeho novějších forem s takzvaným brežněvismem. To tam je explicitně, výslovně napsáno a myslím si, že to je programový rozchod se státostranou, která vládla pomocí ideologického mocenského monopolu, policie, včetně tajné policie a tak dále. To si myslím, že to bylo rozhodně hodně jiné, než byla KSČ. Já jsem rozhodně řekl dobrý, protože jsem to chápal jako zaprvé podmínku legitimizace radikálně levicové strany. Radikalismus není nic špatného. Když to jdeme z latinského radix, což je kořen, tak je to ten směr, který míří na podstatu, na kořen věci. Pokud na tu podstatu míří demokratickými způsoby, tak nevadí, že chce momentálně něco víc, než je reálně zatím možné, že mluví o určitých pozitivních utopiích. To konec konců dělají i jiné politické subjekty, náboženství a různá hnutí, takže těšit se na svět, který bude lepší než ten, ve kterém žijeme, je v podstatě přirozená lidská potřeba. Takže radikální není být špatný. Je špatné být nedemokratický, vracet se k autoritářským totalitním způsobům. A teď se teda KSČM nebo Stačilo vrací k totalitním nedemokratickým způsobům? No já říkám, že ten spor nebyl o program KSČM, protože tento text, o kterém se bavíme, Pořád platí, protože upřímně řečeno ta objednávka aktualizovat ho existuje minimálně 10 let. Ale zatím se strana nikdy nebyla schopná zmátořit, aby tu aktualizaci provedla, protože okamžitě začaly velmi složité debaty, jak to provést, protože samozřejmě v každém větším subjektu jsou různé názorové proudy a ty se na něčem takovém neshodly. Jeden názorový proud urputně bránil ten reformní rozměr, to znamená ta destalinizace a demokratizace strany. To je teďka v těch stanovách. To je teďko v programu a samozřejmě stanovy se hlásí k programu. Jasně. Jo, to jsou propojené dokumenty. Teďka tady jde ale o to, jestli, dobře, komunisti
má to nějaký nádech prostě ve společnosti, když se něco takového řekne. A vy teďka říkáte, že právě třeba odklon komunistické strany od toho nebejt jako ve vleku třeba nějakých totalitních režimů nebo nedemokratického smýšlení. Takže to ten komunismus není. A nebo že je tam jako, že ty lidi nejsou úplně komunisti, ale prostě jsou spíš přívrženci těch nedemokratických režimů, národovci. Jestli vás správně parafrázuji, jo? Něco takového jste říkal. No, ono je to samozřejmě komplexní a složitý téma, ale pravdou je, že ten historický program z roku 92 není všemi aktivně zastáván. Někteří ho možná, teď trošku interpretuji jiné názory, ho vnímali jako dobovou taktiku. A teď je čas zase vystrčit růžky. Teď je čas se zase navrátit do určitých kolejí. Neříkám stejných, do stejné řeky nevstoupíš, to je v podstatě objektivní fakt, ale navázat na některé věci, na které bychom z mého pohledu navazovat neměli. To existuje. No a protože samozřejmě ta identita, kterou bych nazval identita srpu a kladiva, slábne, protože lidé, kteří v tom vyrůstali, odcházejí, umírají a tak dále, tak se hledala nové, nazval bych to ideologické náboženství, které by přineslo novou energii boje. A bohužel místo demokratické levice, moderní levice, se ta energie často hledá jinde, a to v tom proudu konzervativně nacionálním. Tam samozřejmě existuje hodně energie. Vystrašení lidé se mnohdy obracejí do minulosti, obrací se k tradicím a k těm tradicím jaksi mohou být počítány i tradice z 19. století, kdy se konstituovaly národní státy a kdy velmi silnou součástí politického boje byl boj mezi jednotlivými národy. A to já si myslím, ale že je anachronismus v lepším případě, v horším případě, když to má extrémní podobu, tak je to dokonce škodlivé. No a vy jste prožil 90. leta v komunistické straně, 0. leta, 10. leta a půlku 20. A teďko jde o to, vy jste tam neviděl za celou tu dobu jako ty stalinistické tendence, nebo dejme tomu ty nedemokraticko-ideologický, protože vždycky přece u KSČM bylo potřeba se jako k něčemu upínat a asi ta pevná kotva prostě vždycky byl vztah k tomu minulému režimu, ať tam byl Grebeníček, Vojtěch Filip a teď Kateřina Konečná. Tak zaprvé já si myslím, že v politické straně by tou kotvou měl být program. Pochopitelně v psychologické rovině ty členové hledají motivaci složitějším a různým způsobem. Takže pro mnohé byla příslušnost k KS, a teď tam dodáme to ČM, byla do jisté míry útěchou, že nezradili, že se nerozešli se svou vlastní minulostí. Ale tuto sociální útěchu může přece politická strana, která míří do budoucnosti, servírovat lidem starším s jistým pochopením, ale určitě to nemůže být páteří jejího programového směřování. A o to jde. Neexistuje politicky čistý subjekt, kde všichni mají homogenní ideologické přesvědčení, kde jim to srdéčko tluče ve stejném rytmu. To neexistuje. Lidé jsou různí a ta míra shody se vymezuje právě politickým programem. A protože jsou lidé různí, tak k tomu patří i ten respekt k různým názorům, protože názory nikdy nejsou hotové, vyvíjejí se různými tlaky a protitlaky. A jakmile potlačím názor, který vždycky někdy je většinový, někdy minoritní, a nařídím jenom jeden názor, no tak pochopitelně omezím i ten vývoj a ten ideový základ, to jádro programové se v podstatě zamrzne a není schopné dalšího vývoje. Já se obávám, že ten náš transformační program, který KSČM tehdy na počátku 90. let vyhlásilo, takže posledních zhruba asi 10 let zamrzl. Ta strana začala ideově, lidsky také, protože zestárli ty lidi, ale ideově stagnovat. Ten takzvaný transformační kurz, a já to mu říkám transformační kurz a poměrně podrobně jsem to popsal i ve své knížce, kterou jsem napsal, když jsem skončil v parlamentu, tak ten transformační kurz se zastavil, strana ideově začala stagnovat a hledala záchranu v různých populistických poťouchlostech, které si myslím, že na levici nepatří.
No a vám často říkali, a o vás se tak často referovalo, že jste jako spíš sociální demokrat nebo někdo, kdo vlastně nevědí, proč je u těch komunistů, protože ten leitmotiv u komunistů je víceméně teďka spodobněn v předsedkyni Konečné. Jo? Prostě někdo, kdo vlastně na minulém režimu shledává spoustu dobra, kdo se dneska kloní k nedemokratickým režimům na východ od nás a minimálně moje sociální bublina, ale taky kdo další říkal, jo, Dolejš, ten vlastně ani není moc pořádný komunista, ten je tam omylem. Co vás pohánělo u toho tam zůstat, nebo respektive byl jste naivní, jakože se to dá ve skutečnosti zreformovat a že z toho může být moderní levice, jako to vidíme, já nevím, třeba v Německu nebo ve Francii? No, podívejme se, co je levice, respektive co mohla být levice těsně po roce 1989. Stigmatizovaná jakákoliv partička, jo? Protože... Obecně levice bylo slovo problematické, protože, bych řekl, tou oficiální propagandou byla levice stotožňovaná z někdejší KSČ. A to se samozřejmě lidem nelíbilo, dokonce znám spoustu členů strany, kterým se to také nelíbilo. Takže to chápu. Na druhou stranu pravice a levice máme dvě ruce. Když si jednu uřízneme, těžko zatleskáme. To prostě nejde. Čili pravice a levice je svým způsobem přirozené dělení v tom politickém prostoru. Sice to není jediná osa, ale dost významná. Vy na to jdete ze široka. No, já musím, protože chci se dostat k tomu, že levice v roce 1990 a v dalších letech byla rozdělená na KSČM a sociální demokracii. To ano, ale to mělo především historické příčiny. Sociální demokraté se znovu mohli přihlásit ke svému přesvědčení, vraceli se z ciziny. Prostě byla založena obnovená sociální demokracie s celou její dlouhou historickou tradicí. Komunisté to měli naopak. Tam nebyl prvek navazování kontinuity, ale spíše rozvazování kontinuity, tedy diskontinuita. KSČM se oddělila od značné části své minulosti, tedy od té, řekněme, totalitní či autoritářské, to je možná lepší slovo, autoritářské minulosti. A ta diskontinuita vedla také k tomu, že se ty dva póly k sobě zblížily. Že mezi komunistou a sociálním demokratem nebyl zásadní rozdíl, pokud oba ty směry chtěli uplatňovat demokratické metody, pokud pochopili, že evropský rozměr politiky je samozřejmý a že aniž by se mračili na ostatní azimuty, tak pro ně už nebyl Kreml ten, který velí a odkud občas přijde mráz. No a Čili vymanit se z té hegemonie. A to si myslím, že to se aspoň programuje, v KSČM stalo. A u sociálních demokratů zase si museli ujasnit svou historii, která byla levicově reformní, by se dalo říci, kde se historické socialisté přihlašovali k socialistické internacionále a tak dále. To jsou ty programové přesahy sociální demokracie ve 20. století. A pokud se zblížili, pokud byl zasypán ten příkop, který vznikl v roce 1921 pod vlivem ruské, tedy Leninovy revoluce, a následně prohlouben bolševizací, a v podstatě asi nejtrpčí pak bylo, když byli sociální demokraté sfúzováni násilně po roce 1948, to byl ten nechvalně známý slučovací sjezd, tak to udělal obrovskou trhlinu. Vždyť i sociální demokraté za Gottwalda mířili do věznic, byli zavíráni, umírali. Jo, tohle všechno mezi námi je. A pokud někdo ze strany komunistů odpovídá, že sociální demokrati jsou stejně zrádci dělnické třídy, stejně zrádci myšlenky, tak v podstatě to je člověk, který žije v 50. letech. Ten příkop objektivně historie ho zasypala. A jenom někteří lidé se tváří, že zasypá není. Čili já jsem měl vždycky napříč levicovým spektrem blízko ke každému člověku s levicovými názory. Nemyslím si, že jsem bolševik, rozhodně nejsem stalinista, ale pokud chápu komunismus jako určitý rozměr idealistický, který se ale pragmaticky hlásí k nějaké složité cestě k demokratickému socialismu, tak si myslím, že tam není žádná překážka, abych mohl komunikovat se sociálním demokratem. A dokonce bych si dovedl představit i propojení organizační, stranické a tak dále. Já v tom nevidím problém. A to propojení samozřejmě se stalo daleko imperativnější po tom, co levice, jak komunistická, tak nekomunistická, vypadla z parlamentu.
To chápu, ale ta otázka zněla, jestli jste si nepřišel za 90. 0. 10. léta jako někdo, kdo vlastně je idealista obklopen pragmatiky a že komunistická strana asi těžko chce zavádět nějaký komunistický ideály a krásný utopie, ale spíš jako paběrkuje na různých zkazkách o tom, jak se krásně žije v Moskvě. Jo, že se zase komunisti vrátili k adorování Moskvy, přestože tam už nesedí žádnej komunista, aspoň ne jako papírově, ano. Ale že ta historická vazba prostě na tu Moskvu jako protivníka toho zlýho západu tam furt je. A tak vy jste ale přece musel sledovat už v průběhu těch let, že se tohleto děje a že asi těžko tam najdete další idealisty, kteří by alespoň byli tak výrazní, jako jste vy. No, víte, já idealista jsem, já se za to nestydím. Ono je rozdíl mezi tím být naivní a být idealista. Aha. Idealista je ten, kdo má ideály, opírá je o hodnoty, o hodnotové ukotvení, ale zároveň je realista. Já jsem jako v podstatě bývalý vědec i člověk rozumu, to znamená přemýšlím o té praktické dimenzi a já si myslím, že idealismus to je něco jako kompas, který tady v sobě máte. Ale racionální člověk přemýšlí, jak ty věci dělat. Aby byly přijatelné pro lidi, aby byly efektivní, aby nevedly k pravému opaku. Je známé bohužel autoritářské systémy, které chtěly ordinovat lidem blaho, tak dopadly přesně naopak. Takže tady to kritérium praxe, ta sebereflexe s pomocí rozumu je strašně důležitá. To si myslím, že já jsem se o to vždycky usiloval a pokud v 90. letech takto pragmaticky idealistických lidí ve straně bylo víc, tak jsem mohl věřit, že ten pokus o transformaci KSČM vyjde. A selhal. Podle mého názoru dneska už musím říci, že nejspíš selhal. Asi nemám mandát tomu vynášet soudy dějin, ale já osobně vnitřně, subjektivně jsem přesvědčený, že selhal, protože ubylo těch racionálních idealistů a zbyli ti lidé, kteří jednak hledají ve straně tu útěchu za minulý život, jednak tíhnou k sebe menšímu drobečku moci a pak jsou hypnotizováni jinými ideologiemi, které podle mě na levici nepatří. To je diagnóza určitého klimatu, který v této oblasti se vytvořil a proto já jsem byl už poněkud skeptický, jestli dokážeme tu kárku té moderní levice tlačit dál dopředu. Výsledkem toho bylo teda to, že jsem rezignoval na členství v ústředním výboru a ta rezignace na kandidátce hnutí Stačilo, to pak měla samozřejmě i ten praktický rozměr, že řekněme ztráta toho potenciálu rozvoje v KSČM vlastně nás dostala na křižovatku. Jsme si vědomi, že sami nemůžeme, srpy a kladěva to už neutáhnou, neutrálnější třešně jsme si sami zrušili a vrátili jsme se k hvězdám, ale to samo o sobě, to je marketing. Zatím není obsah. Takže proto jsem jako řekl, že musí ten strategický krok po 35 letech existence KSČM být o tom, že se začneme spojovat. Že přestaneme si hrát na tu propast mezi komunistickou a nekomunistickou levicí, že se opřeme o levicové bratránky, strýčky, říkejte tomu, jak chcete, a že rozumní lidé u nás i u nich dohromady můžou vytvořit určitý základ pro odražení se levice do modernější doby. My už jsme v 21. století 25 let, takže by se zdálo říct, že jsme na to měli dost času. Ano, ale bohužel jsme teda ten čas prohospodařili a to teď neříkám jenom o nás. O KSČ mohu mluvit s určitou dávkou, řekněme, vnitřního prožitku, ale obávám se, že to patří i na adresu té ostatní nekomunistické levice. Zejména v Čechách, protože pozitivní výsledky Pyrenejský poloostrov zná levici. Francie zná levici. V střední a východní Evropě se levice možná začíná trošičku stavět na nohy. Na Slovensku se to teda nepovedlo, ale řekněme, polská levice se vrátila do parlamentu. Německá levice, včera byly volby, takže ta se zachránila v podstatě, byť sociální demokracie spadla na, myslím, 16% německá. A co by za to česká sociální demokracie dala? To je historický minimum, ale a pokud jde o tu radikálnější levici v Německu, je to náš partner, tedy dlouhodobý politický partner Die Linke, no tak ta dokonce se pozvedla. Ale pozvedla se díky tomu, že se zbavila odpadlíků kolem Sáry Wagenknechtové, která vsadila na tu konzervativně nacionální notu
A v podstatě to jednu chvíli vypadalo z Die Linke velmi bledě. Ale výsledek byl ten, že do Bundestagu se nedostala Sára Wagenknechtová, ale Die Linke posílila na asi 8,5%, což je asi 64 mandátů v Bundestagu. Co znamená, že v podstatě vytvořila se šance na pokračování německé levice, ať té reformní nebo té radikálnější složky, ale že ta levice tam začíná být opřená už o novou generaci. O generaci 21. století, pro kterou sociální pokrok není sprosté slovo, která nehledá spásu jenom u jaksi nic než národ a velké Německo a tak podobně. A to si myslím, že to je dobrý signál. Bohužel zatím u nás se o to pereme a je otázka, z jakých podmínek my jsme podobnou jiskru měli vykřesat v Čechách. Takže stačilo je teda od ideálu oproštěná marketingová kárka, která vsází na populismus a národovectví. V podstatě ano. Je to samozřejmě můj názor, ale já se domnívám, že za prvé tento názor snad mohu říkat veřejně a za druhé má oporu v konkrétních faktech, protože marketingová značka Stačilo se narodila loni na jaře, když se potřebovalo vymyslet způsob, jak dostat předsedkyni strany zpátky do Evropského parlamentu. Ona byla lídr, ona byla všude vidět, ale tím vehiklem už nebyla strana s těmi srpy a kladivy, ale bylo to koalice Stačilo a členy té koalice byli lidé, kteří nemají nejenom komunistickou či socialistickou, ale ani obecně levicovou minulost. Čili z mého pohledu jediný levicový bod, aspoň v té symbolické formální podobě, byla ta lídryně, ta Kateřina Konečná, ale samotná podoba té koalice byla nelevicová. A ten problém se obnažil po zvolení, kdy Kateřina Konečná se svým teda souputníkem Dostálem, tak se nezařadila tradičně po 20 letech, nebo po kolika, 2004 byly volby, že? Ano. No tak po 20 letech, kdy jsme byli členy Evropské levice, European Left, nebo GUE-NGL se to na začátku jmenovalo, tak se do této frakce nezařadila a čekala, jestli najde spojence v nelevicové části spektra, což pro mě nelevicový už jsou lidi typu Luboš Blaha ze Směru, ta Sára Wagenknechtová a další podobné subjekty, čili v podstatě hledali oporu mimo standardní levice. A vy to Kateřině Konečné věříte, že vlastně jako levicová, když spolu nesouhlasíte například v tom, jestli je Putin hrozba? Víte, ono v politice to s tou vírou je složitý. Politika není úplně idealistické řemeslo. Nadšenci, utopisti, to jsou ty, co odmakají tu práci, běhají z mávátky, ale pak přijde ten šíbr, ten šéf politický a ten hraje trošku hry složitější. Takže já politikům nevěřím a myslím si, že ten jaksi idiom, který říká, že politikům se nevěří, politici se kontrolují, říkával to Karel Kryl, ale nevím, kdo je úplně na začátku autor, takže je správný. Takže já neřeším, jestli mám Kateřině Konečné věřit nebo nevěřit, já ji posuzuju podle činů. A ty činy, já jsem jí v roce 2022, když jsme měli poslední sjezd v Brně, tak jsem podporoval její zvolení, protože jsem neviděl nikoho lepšího. A ona byla představitelkou té nové generace. Se zkušeností ze západní Evropy. Člověk by řekl, že přinese tu zkušenost té evropské levice, té modernější levice, kterou mohla načerpat v tom Bruselu, Štrasburku a samozřejmě mezi svými partnery tam v European Left, kteří jsou pokrokoví, mají ta témata i tu agendu rozšířenou, že to není jenom ta agenda, bych řekl, levicová z 19. století, ale je rozšířena o témata, která jsou spíše z 21. století. A to jsem si představoval, že tak bude a věděl jsem, že to bude složité. Nakonec ona ze začátku udělala jednu zásadní pozitivní věc a to se jí podařilo omladit vedení strany. To se jí podařilo. Problém je, že pak samozřejmě se zapnuly ty mechanismy uvnitř strany a ty tlaky zvenčí, které vedly k tomu, a teď nechci, kdo za to mohl, ale ten výsledek byl v podstatě ten, že jsme se začali přiklánět k těm nacionálně konzervativním směrem. První vlašťovka pro mě byla, když byl nominován pan Skála na prezidenta republiky, přitom i naši levičáci uvnitř strany jste měli problém. Vrchní stalinista. No, někdo ho tak nazývá, ale v podstatě ano, je to stará struktura. Já jsem ho několikrát nelichotivě
označil jako normalizační zombie. On by mě asi za to vynadal, není to zrovna lichotivé, ale v podstatě jsem ho tak vnímal a obávám se, že už to lepší nebude. Další pro mě signál byl tedy, že jsme se nezařadili do naší tradičně 20 let jsme tam byli do té frakce European Left. No a další signál byl, když jsme věděli teda, že máme vystaráno, předsedkyně strany má ústavní mandát, OK, to jsme chtěli konec konců a v rámci této taktiky jsme mnozí byli ochotni hledat to zkousnout, ale říkalo se v té době, to znamená podzim 2024, že do sněmovny to musíme změnit. Do sněmovny nemůžeme jít s takhle beztvarým uskupením, že pokud máme použít tu značku Stačilo a nejít jenom za KSČM, tak to musí mít ale jasně levicový obsah. No a pro mě dát tomu ten levicový obsah, nevěřil jsem, že vymyslíme geniální program. To bohužel ta levice není v té kondici, ale že to aspoň bude opřené o lidi s levicovou minulostí a kde budete cítit určitou záruku, že budeme bojovat ani s Fialou, ale ani za Babiše, že to bude prostě alternativa opravdu levicová. A tam jsem očekával, že se podaří vyjednat tu spolupráci se sociální demokracií. No a ta se nepovedla. Za to tam teďko králují lidé, kteří byli v tom přípravném výboru. Nevím, v březnu by mělo být snad už ustavení toho hnutí. No a ty evidentně, jejich přístupy jsou opravdu populistické, účelové a jsou to lidé, kteří opravdu nemají žádnou levicovou minulost. Takže tu značku samozřejmě jak se stáhne dolů a pokud má být mediální klenot, v podstatě by se dalo říct konečná, použitá jako symbol, OK, ale nám nestačí symbol. To opravdu se nedá strategicky levice zachránit tím, že to budeme řešit pouze na úrovni marketingu. Dobře, nedá. A dobře, ale jako nekladete si sám otázku, jestli vůbec chtějí být levicoví. Jo, protože jako co to je levicovost? Levicovost, pravicovost pro běžný lidi. Že? Takže vám by se nejspíš líbilo, kdyby prostě stačilo a v něm komunistická strana tlačili typicky levicový témata a neopírali se o tu nejsnazší cestu vyvolávání jakoby třídní nenávisti, podpořený, dejme tomu, Putinem, ruskou hybridní hrozbou, adorace vlastně těch východních režimů a kritika, možná až účelová, ty Evropské unie. Takže vám by se prostě líbilo, kdyby to mělo konkrétní levicové řešení pro lidi v České republice, ale místo toho to je teda zatím spíš pravicově populistický hnutí, který jako sází třeba na spolupráci i s krajně pravicovými stranami, jako je AfD. Jakoby víte co, myslím to tak, že když dneska dám vedle sebe někoho z AfD, Konečnou, pár dalších lidí, ať už zleva nebo zprava deklarovaně, tak kolikrát říkají úplně to samý o válce na Ukrajině, říkají úplně to samý o Evropské unii, o migrační politice, o úplně vlastně všech tématech, na kterých dneska záleží. No, stačilo, aby bylo skutečně levicové, a ne to jenom o sobě říkalo. Oni o sobě říkají, jsou levicové vlastenečtí. Ta levicovost je tam nadrobená, jo, jako hrozinky ve Vánočce, ale de facto tam dominují jiná témata, ta populistická. A to stačilo by nebylo levicovější tím, že by se natřelo na červeno. Nestane se ani levicovější tím, že bude ukazovat jenom tu Konečnou, ale stalo by se levicovější tím, na jakých lidech a jakém strategickém záměru stojí. A ano, ti architekti hnutí Stačilo, můj hlavní cíl, se dostat do parlamentu, aby mohli zobchodovat tu svou pozici, ať už bude jakkoliv silná, s Andrejem Babišem, protože to je ten základ té mocenské úvahy na říjen, listopad letošního roku. Ale tam pak samozřejmě vypadává ze hry, že když chceme svrhnout Fialu, to zase jako chápu, že jsme proti této vládě, to je logické, ale že nejsme užiteční idiot jenom Babiše, protože zatímco Fiala je v exekutivě a sbírá minus body za to, že doba je těžká a že oni to řídí mnohdy velmi špatně, ale co nabízí Babiš?
Babiš je také pravice, není pravda, že je levice, že se mu třeba pod tlakem Konečné a spol podaří ohnout páteř doleva, to není pravda, on je pořád oligarcha, ale chápe, že v této jeho pozici může sbírat body čistým populismem. A ten jeho populismus už je jiný než v roce 2017 nebo v roce 2021. Přece jsme si nemohli nevšimnout, že Andrej Babiš mezitím v tom evropském rozměru podepsal spolupráce s lidmi, jako je Orbán, jako je Le Penová, má blízko k lidem typu Salvini a tak dále. Ale to je krajní pravice v Evropě v podstatě. Ale jsou to lidi, který podporuje Kateřina Konečná. No ale to jsou lidi, vůči kterým jsme ještě před 5-6 lety demonstrovali na náměstích. Když přišli podporovat Okamuru tyhle ty lidi, tahle plejáda, tak mladí komunisté šli do ulic protestovat, že tady krajní pravici nechceme. Jak chceme být levicovou alternativou a zároveň se kamarádit s těmito lidmi? No ale tak ten kamaráčov tam nejspíš je, ne? Nebo jako dovedete si představit, že by třeba stačilo ohrnulo nos nad SPD a řeklo ne, tyhle ty pravicový populisty my nechceme. Tak já si myslím, že první, čím jsme měli začít, je ano, nechceme Fialu, ale není pro nás spojencem v tomto boji populistická pravice, která míří směrem popření některých hodnot. Pro boha Okamura není žádný levičák. Okamura není žádný člověk, který by, a ani Babiš, který by zavedl solidárnější daňovou reformu a tak dále. Na co se podíváte? Přece daňová solidarita je levicová hodnota, z našich spojenců to nikdo nepodporuje. Jednou z výraznou hodnot levice je boj s imperialismem. V době, kdy imperialismus pro nás je bezprostředně spíš z té ruské strany, tak jako kdybychom zapomněli doby, kdy jsme kritizovali imperialismus. Zůstalo teda to nadávání na Spojené státy, to ano, ale problém současné Evropy nejsou Spojené státy, ale výboje Putina na východě. A to jsou všechno signály, že ta tradiční levicová orientace a ty tradiční hodnoty vlastně nejsou zastávány tímto křídlem a že skutečně jde spíš o ten populismus, než o ty jednoduché levicové hodnoty. Oni jsou v podstatě jednoduché. Vždyť je to solidarita, silný sociální stát, fungující veřejné služby. Pokud chceme mír, tak ale opřený tedy o nějaký vydiskutovaný bezpečnostní systém, nikoliv o to, že rozbijeme Evropu, rozbijeme NATO a pak budeme na těma troskama stát a lomit rukama, co teď budeme dělat. Jo, to přece není odpovědná levicová alternativa, která by mohla vládnout a která by dokonce mohla ovlivňovat Evropu, aby Evropa byla sociálnější a levicovější. Jestli toto chceme, tak musíme být alternativou. Aby jsme byli alternativou, musíme to postavit na vlastních hodnotách a vlastní orientaci a nekontaminovat se věcmi, které jsou mnohdy v přímém rozporu s tím, co jsme kdysi říkali. Já se k těm lidem vrátím, protože je to celkem zajímavá diskuze, jako kdo vlastně zatím stačilo stojí, ale nemůžu nevzít ještě za jeden roh toho Putina, protože čím si teda vysvětlujete, že to je Moskva, která má historicky u těch vrchních komunistů teďka teda inkorporovaných dostačilo vlastně ty sympatie. Jo, jako v čem jim imperialista a oligarcha Putin přijde jako spojenec raději než kdokoliv ze západu? Je to jako historický úděl komunistů nebo lidí ve stačilo být s těma, který se snaží zničit status quo nebo rozbít jako nějaký ty západní kapitalistické struktury, když vlastně ty... Proč by levice dneska měla být pro putinovská racionální vysvětlení? Nemá. Samozřejmě lze vidět tady určité dědictví dávné minulosti. A to nejenom v Čechách, obecně. Já si myslím, že vypořádat se s dědictvím ruské revoluce, to je rok 1970, zpočátku Lenina, pak tedy bohužel hlavně Stalin, 1917, ano. Tak to samozřejmě byl bolestný proces. Obnažit to, co se v Rusku dělo za Stalina, bolelo. Pochopit, jaký vliv to mělo na globální procesy, kdy po válce vznikl takzvaný bipolární svět, kde měla probíhat soutěž kapitalismu a socialismu a ve skutečnosti to pak skončilo
krachem stalinistického sovětského modelu. Takže to chvíli trvá a lidé si to spolu nesou. Takže zejména ti i starší, pochopitelně, kteří sáli lásku k Sovětskému svazu a hrdost na velkou říjnovou socialistickou revoluci, tak ty si to samozřejmě sebou nesou. Dneska pochopitelně racionálně uvažující člověk ví, že ať již hodnotíme sovětský model, historický sovětský model jakkoliv, tak dneska neexistuje. A že hnacím motorem současného ruského vedení je obnovit imperiální velikost, a to třeba i tím, že se vykašlo na mezinárodní právo, že přehlídnu, že vlastně suverénní státy mají také svá práva, protože Ukrajina byla a chce být suverénní zemí. A tohle všechno jsou znaky samozřejmě neodiskutovatelného imperialismu. A vymlouvat se, že Putin vlastně dělá podobné věci, jako kdysi dělal jiná impéria. A nemusíme jít až do antiky a do římského imperia, bylo britské imperium a v minulém století po rozpadu koloniální soustavy byl tady osud bývalých koloniálních velmocí a jsou příběhy, kdy Spojené státy také ne vždycky drželi prapor demokracie, ale zajišťovali si svůj vliv ve světě. Ty historické příběhy tady jsou, ale dneska řešíme Rusko v Evropě. A ta nechuť to řešit, podle mě, souvisí, když budu optimista, tak především s psychickým blokem v hlavách lidí. A když bych byl pesimista, no, tak bych tam viděl napojení na určité, řekněme, vlivové struktury, ale to bohužel sebou velká politika vždycky nese, že kolem vás začnou pobíhat lidi, kteří představují prostě nástroj vlivové struktury někoho. Já jsem byl a zůstávám idealistou, ale byl bych naivní po 30 letech v politice, kdybych to nevnímal i kolem sebe. Že se na mě zkoušelo mnohokrát různý vliv, a jenom jde o to, jak silný jste názorově, osobnostně, abyste zůstal sám sebou, protože ta nejvyšší politika je opravdu mlejnice. Proti třeba ruský propagandě a proti jejich vlivovým agentům, který zkrátka rekrutujou z evropských zemí svoje spojence, který pak tlačí jejich narrativ v té společnosti. Pochopitelně, ale dodejme pro poctivost, že vlivové struktury tady nejsou jenom ruské, samozřejmě. Jsou tady jak z východu, tak ze západu. To je život. Já jenom, že ještě třeba někdy v roce 2015-16 tehdejší už bývalý prezident Klaus zpochybňoval existenci jakýkoliv ruský propagandy, což i v kontextu té doby, bylo to, že už po anexi Krymu a tak dál, tak znělo fakt směšně, protože proč by nedělali tu propagandu, když ano, chtějí zvýšit svůj vliv ve světě, stejně jako to dělá Západ, ale tady se popírala jenom jedna ta propaganda, že jakoby neexistuje. Dobře, takže vy jste vlastně tady zmínil optimistickou a pesimistickou variantu toho, proč vlastně k té Moskvě tíhnou, a já si myslím, že to je jako akceptovatelná odpověď. Spíš bych se teda podíval na to, že vy tím říkáte, že teda současný stačilo, komunistická strana, dejme tomu, nedrží ten prapor levice, těch základních pilířů té levice, který by měli chtít ve společnosti vidět. Ano, KSČM není hegemonem v hnutí stačilo. A kdo je hegemonem v hnutí stačilo? Tak ideově tam nepochybně jde o tu pragmatickou část dostat se k moci. Kdo se dostane k moci, to uvidíme, až budou známé kandidátky a samozřejmě to trošku ovlivní voliči, protože ty budou mít dispozici kroužkovací možnost, to znamená preferovat. Víme, jak to dopadlo s Piráty, když šli do voleb společně se STANem, takže to samozřejmě vliv určitý má. Ale v podstatě tím hegemonem teda je ten mocenský pragmatismus. A ten mocenský pragmatismus má nějaký svůj vnitřní cíl. Jasně, že levice dneska jako aktuální cíl nemá demokratický socialismus. Brání svou identitu, brání své priority a své hodnoty, jako je už zmiňovaná solidarita, mohli bychom dodat emancipace, lidská práva a tak dále. Pochopitelně, pokud lídrem hnutí stačilo bude předsedkyně KSČM, tak to určitý vliv má. Pokud KSČM bude přispívat určitě významnou částkou na volební kampaň hnutí stačilo, tak to také má svůj vliv. Dobře, takže v tomto ohledu pragmaticky představitelé KSČM svůj vliv na hnutí budou mít. Dobře, ale ideovým hegemonem není KSČM jako subjekt radikální levice. Nakolik je ale Kateřina Konečná představitelem té levice, když ona bydlí
na primě CNN, to si musíme říct, je tam pořád. Jo? A teď samozřejmě neustále relativizuje válku na Ukrajině, neustále mluví o zločinech Západu a o tom, jak prostě mír, ale ve skutečnosti je to jenom papouškování toho ruského narrativu. Tak nakolik je to vlastně jako autentická levice nebo záruka toho, že stačilo se nezvrhne v SPD 2, kde vládnou vidláci a prostě lidi, který, a tím vidláci myslím s velkým V a neurážím tím jako spoluobčany z vesnice, ale rozumíte mi, jo? Je to teda projekt, který chce zkrátka jenom tu moc, anebo chce opravdu změny ve společnosti k tomu, aby byla třeba ta daňová solidarita, jo? Hnutí stačilo samozřejmě se formuje. Dobře, takže nelze nelze říct, kam až dojde, ale na té cestě provedl některé kroky, které mě vedly k obavám, že to levicový obsah mít nebude. Jedním z těch kroků bylo, že v době, kdy vznikalo, to je půlka listopadu, tak se v podstatě věnovalo dohodám mocenským uvnitř, ale jednání se strategickým partnerem, jako je sociální demokracie, se příliš nevěnovalo. Jinak by nebylo možné, že když po vzniku hnutí stačilo, byla v lednu tisková konference, kde se představilo a byli tam zakládající strany jako podporovatelé toho hnutí, tak tam ten strategický partner chyběl. V podstatě se to jako přes kopírák zopakovalo. Ty subjekty, které pomáhaly konečně na jaře 2024, tak se spolu podepsali, čili v podstatě vyslovili souhlas s tím, jak se to staví, ale sociální demokracie k tomu nebyla připuštěna. Tady se prostě přepřahají koně za vůz. Místo, aby se ty dva hlavní subjekty, to znamená KSČM a sociální demokracie, sešly a začaly připravovat tu identitu, a to je nejenom o programových textech, tam by nějak odborné zázemí těchto stran něco vyplodilo, ale je to především o vůli těch představitelů těchto stran jít společně. Ale a to se nestalo. No jasně, a tak vždyť je to komedie. Já jsem viděl Kateřinu Konečnou v neděli v Partii a ona říkala, a jednání se socdem, nebo jak se teď jmenují, ona předstírala, že ani neví, jak se tenhle ten jediný strategický partner komunistů vlastně na té levici jmenuje. Jo, takže tam mně přijde, že to je spíš taková sranda ze strany stačilo jakýkoliv pokusy o, dejme tomu, levicovou politiku nebo o nějaké jako spojování se na té levici. Ale vlastně ta otázka zněla tak. Máme tady Stačilo, který má v programu vystoupení z Evropské unie. Máme se bát, že prostě když se stanou nějakým jazyčkem na vahách, nebo když prostě získají sílu, tak vlastně výstupem nebude, že budou takzvaně tlačit Babiše do něčeho levicového, ačkoliv není levičák. Ale že výstupem bude, že budou neustále každýho vydírat tím, že prostě jejich hlavním cílem je uspořádat referendum o vystoupení z EU, o vystoupení z NATO, o vyvázání Česka z nějakých mezinárodních smluv. Je to vlastně reálná hrozba podle vás? Kdyby se myslelo vážně, že se bude spolupracovat na levici, tak přece od začátku víme, že témata geopolitická, zahraničně politická jsou předmětem určitého sporu nebo názorového rozdílu a měla být primárně zařazena k jednání u kulatého stolu. A sociální demokracie například vyslala signál, že by byla ochotná se nebavit o Czexitu, nebavit o odchodu z NATO, ale bavit se o referendu, a to, dodávám, o obecném referendu, aby vůbec bylo uzákoněno. A jak by pak to referendum bylo používáno, to je věc samozřejmě další. To byl reálný kompromis, protože nejenom sociální demokracie. Já sám bych byl vždycky proti Czexitu, protože to považuji za strategickou hloupost. Pokud jde o NATO, tak tam samozřejmě je to o něco složitější, ale dalo by se to opět zjednodušit tím, že pokud chci kritizovat NATO, v tom mi nikdo nemůže bránit, kritika je otázka názorová, ale neměl bych chtít, aby se pár měsíců po volbách začalo řešit, že odejdeme z NATO a vlastně nemáme lidem co říct, jak bychom jim zajistili bezpečnost. My bychom vlastně tímto neuváženým krokem, nepřipraveným krokem Českou republiku hodili do bezpečnostního vákua. Takže dokonce i ten, kdo kritizuje, a řekněme si v mnoha ohledech třeba i právem, kritizuje NATO,
tak vlastně by se zachoval jako nezodpovědný dobrodruh. Protože na stole není hotová a k realizaci připravená alternativa. Jasně, že na to má svý problémy, Trump a tak dále. Otázka, jestli máme posilovat evropský pilíř na to, co uděláme, když v podstatě Trump nebude ochoten respektovat článek 5, to je to v případě napadení člena NATO a tak dále. Tyhle problémy tady jsou, ale musí se řešit prakticky. To znamená, aby jsme se nedostali do bezpečnostního vákua. Tohle, kdyby si vydiskutovali mezi sebou u toho kulatého stolu, tak tato otázka vůbec není problém. Já se obávám teda, že za prvé tady bude spíš tvrdit muziku Babiš a za druhé on v podstatě nechce z Evropské unie. On dokonce nechce ani z NATO. On pouze chce provádět něco, nazval bych to, politiku jako Fico. Prostě ten Brusel, tu centrálu NATO nebo EU otravovat, vydírat v podstatě, aby měl své body. Jasně. A jakým způsobem to dělá, to jako je mimo téma tohoto rozhovoru, ale já osobně bych teda viděl radši, aby tohle bylo pojato z té levicové perspektivy a ne z pozic jednoho oligarchy. Rozumím, no tak tam se asi dá mluvit i o tom, že tímhle způsobem luxuje domácí hlasy a těch populističtějších hnutí, kdy on vymazal ve skutečnosti sociální demokracii, komunistickou stranu. A můžeme se bavit i o tom, že převzal většinu hlasu SPD, který to je, dá se statistický fakt. A teď je jenom otázka, jak se to bude vyvíjet zbývajících 8 měsíců do voleb. Do voleb zbývá 8 měsíců, vy na kandidátce nebudete. Já jsem řekl, že moje nedůvěra k projektu Stačilo je taková, že nechci být na kandidátce, protože za prvé ti architekti toho projektu mě nedávají záruku, že by šlo o levici. A za druhé, jakmile bych byl na té kandidátce, tak bych vlastně dal závazek určité loajality s tou partou lidí. A já v tuhle chvíli dávám přednost právu veřejně vyslovovat i kritičtější názory, což si myslím, že pro budoucnost levice je důležitější, než jak si se nechat disciplinovat a jít v jednom šiku, protože ten šik mi přijde, že nemá jasné velení. Takže vás člověk nenajde ani nikde jinde. Nemáte v Merku něco jiného? Ne, že bych občas nepostřehl různou nepřímou nabídku, ale já jsem se rozhodl proto nejít, se stačilo, ne, abych někde urval jinou, lepší šanci. Já jsem se letos vlastně dostal už na hranu důchodového věku. Moje ambice nejsou mít koryto. Já prostě jsem 35 a více let byl na levici. A tomu chci zůstat věrný. Já jsem si užil své v politice a zradit to na konci svého produktivního života se mi opravdu nechce. Takže já budu dál říkat to, co si myslím, přiměřeně svým zkušenostem a znalostem, ale opravdu tohle pro mě není výzva. Jestli by mě někdo oslovil, že chce, aby jsem mu pomohl, tak se rozhodnu na základě aktuální situace, jestli by to vůbec pomohlo věci, ne mně. Já dneska ani nevím o nějaké kandidáce, která by měla šanci a k Babišovi nepůjdu. Tam jeho volební výsledek zřejmě bude dobrý, ale tam se necpu. A ty rozdrobené subjekty, které dneska se snaží zachránit levici, tak zatím v podstatě to není o šanci na kariéru. Je to spíš boj o to, aby ta levice vůbec přežila. Vy jste politicky činnej od revoluce minimálně. Byl jste strašně dlouho poslancem. Nebyly časy, kdy jste se jako styděl, nebo kdy jste si bral nějaký připomínky minulého režimu k srdci tolik, že jste si říkal, a proč já vlastně ještě u těch komunistů jsem, když jako nezdílím ten světonázor glorifikace Moskvy, po tom, co tam začal Putin řádit a tak dále. Nebyly někdy tyhle ve vaší hlavě dilemata? Já nevím, jak v jiných profesích, ale obecně si myslím, že každý občas zapochybuje, jestli jde správnou cestou, jestli něco nemohl udělat jinak. To je normální. Pokud jde o tu politiku, asi bych měl daleko větší pochybnosti o té cestě, kdybych zároveň nebyl nadán určitou odpovědností. V roce 89 po listopadu jsem se stal předsedou základní organizace v Ústavu prognózování. To není žádná
kariéra, byť to tehdy mělo trošku zvuk. Pak jsem se stal předsedou pražské stranické organizace několik let na to, kterou jsem vykonával tu funkci asi 8 let, ale to už určitá odpovědnost je a bylo to v těch 90kách, kdy bylo všechno možné, kdy jsme procházeli transformací, kdy KSČM hledala svou identitu, jestli půjde cestou sociálně demokratickou nebo reformně komunistickou, anebo se bude vracet do té minulosti, jako tehdy chtěli Štěpánovci. Tohle jsem chtěl vybojovat, protože ten odkaz toho programu z počátku 90. let jsem bral vážně a věřil jsem té šanci, že KSČM může být nositelem demokratické, modernější levice, která uchopí tu příležitost a nasákne ty nové znalosti z nových časů. A možná jste to chtěl pomáhat. Ano, a nakonec jsem to dělal z pozice i místopředsedy strany pro program, což jsem dělal od roku 1999 s malou přestávkou až do roku 2018. Tak to je taková zodpovědnost, že prostě, kdybych to já vzdal, tak co? A to, že jsem byl volen opakovaně do té funkce místopředsedy, tak jsem bral jako, že ve straně existuje, když ne, určitě ne všichni, to nikdy, ale že tam existují lidé, kteří mi v tomhle věřili, drželi mi palce a pomáhali mi. A to vždycky byli. Akorát tedy bohužel dneska už to musím o tom mluvit v minulém čase, protože ne o mě, mou podporu, ale o podporu těch myšlenek už, řekněme, není taková poptávka v KSČM jako bývala. Dneska mám pocit, že tam spíš dominuje snaha přežít i za cenu, řekněme, vynechání těch debat o budoucí identitě. A to mi vadí, protože se obávám, že ty debaty o identitě levice mají být brány vážně, protože bez nich to nepůjde. A zdá se vám, že červená trošku hnědne. No to také. Pokud bychom pragmaticky vzali vystupování některých lidí, zejména na sociálních sítích, tak to mě ten stud skutečně oblévá také. Ale ono, nikdy nemáte stranu nebo jakýkoliv prostě subjekt, kde by nebyly úlety. Podstatné je, aby ty úlety, aby jsme z těch úletů si brali poučení, aby se od nich dokázali distancovat a aby nezačali dominovat. A bohužel to pábení toho nahnědlého kurzu a diskurzu, tak to je čím dál silnější a nevím, jestli KSČM dokáže najít v sobě dost sil, aby mu odolala. Teď to hodnotím už jako nečlen, ale přesto po těch 37 let, vlastně jsem vstupoval na začátku roku 89, tak těch 37 let, samozřejmě jim budu držet palce, aby do té největší ostudy skutečně nespadly. To jim budu držet ty palce i jako nečlen. Já jsem se narodil v roce 1990, takže rok po listopadu 1989 a v 90. letech jsem vás zaregistroval poprvé, nebo snad možná to bylo na přelomu tisíciletí, kdy jste někdy dostal přes hubu. To byl, ano, to byl rok, myslím, 2006, ano. Tak vidíte, jak to splývá. To byly mimo jiné doby, kdy komunistická strana běžně dostávala 15-20% ve volbách. Ano, měli jsme v českém parlamentu 41 poslanců a do evropských voleb s Miloslavem Ransdorfem jsme jaksi málem vyhráli volby a vyhrávali jsme i například v Ústeckém kraji volby. Takže to jsme byli velice silní, protože nás vynesla vlna, kdy transformace české ekonomiky a společnosti po roce 89 se ukázala problematická. Ano. Že debaty o transformačním scénáři tehdy měly smysl, nějak jsme se vybrali a ty výsledky nebyly povzbudivé. A v podstatě na přelomu toho století či tisíciletí se otevřel problém, jak dál. A lidi hledali. A pokud ztratili důvěru ty takzvané transformační subjekty, což bylo především ODS v čele s Václavem Klausem, no tak hledali. No a lidé tady mají určité požadavky, které by šly označit jako levicové. A tehdy měli ještě chuť a vůli to spojovat nejenom se sociální demokracií, ale i s námi. Vnímali, že levice může být pluralitní. A tehdy po volbách v roce 2002 levice dokonce měla většinu v českém parlamentu. To předtím ani poté nikdy neměla. My jsme tehdy měli Miroslav Grebenčík a Vladimír Špidla, kdyby to sečetli, tak by měli pohodlnou většinu v parlamentu. To, že se Špidla s Grebenčíkem nedohodli, to pak samozřejmě mělo jiné příčiny.
My jsme probrali křížem krážem komunistickou stranu, stačilo, geopolitiku. Jak vidíte budoucnost? Ano, teď nás čekají sněmovní volby, budou samozřejmě zase nejdůležitější ze všech, ale paradigma ve světě se mění. Je tady Trump, na druhé straně je Putin. Máte strach z budoucnosti? Tak budoucnost nikdy není zaručená a krize přicházely vždycky, tak proč by nepřicházely dál? Jde o to, jak to zvládneme. Na našem malém českém dvorečku si nemůžeme myslet, že zachráníme svět, ale musíme si umět v tom světě najít své místo. A to začíná samozřejmě uvědomění si, jaký strategický rámec by nám vyhovoval. Svět není bipolární, to skončilo po roce 89. Svět není ani unipolární, byť by se to největším mocnostem líbilo, zejména USA. Svět je dneska multipolární. A to také znamená, že ta soutěž mezi těmi póly, ať již vypočítáme jich, kolik chceme, samozřejmě tradičně Rusko, Amerika, Čína je nový pólem, Evropa by měla být samostatným pólem a jsou tady další velmoce, které jsou sice zatím regionálního charakteru, ale aspirují na svou co největší roli a ty si chtějí přerozdělit svět. A my bychom měli mít zájem, aby to přerozdělování aspoň probíhalo podle nějakých elementárních pravidel, aby nezvítězila konfrontace nad dohodou, ale to samozřejmě mohou prosadit jenom ti partneři, kteří mají nejen vojenskou, ale i politickou sílu. To znamená, že se musí na to umět shodnout. Čili pro mě je zásadní, aby jsem Evropán, a jsem nejenom český, ale i český občan, ale i občan Evropské unie, aby tohle zvládla Evropa. Paradoxně, když rozhodně nejsem fanda Donalda Trumpa, tak paradoxně on jak tu Evropu nakopl, tak nás možná přinutí si uvědomit, že evropskou politiku se budeme muset naučit hodně rychle dělat. Že dal do pohybu mechanismy, které můžou Evropu nakonec posílit. Tak. On samozřejmě na Evropu, já se domnívám, že na ní kašle. Ale je to efekt toho jeho chování, že si chce urvat své. Že chce Evropu podojit, dohodnout se s Rusama, aby měl volné ruce na Čínu a tak dále. To jsou mocenský šachy. Ale efekt těch mocenských šachů je, že už prostě nefunguje po druhé světové válce ten systém, kdy Američani nás hlídali svýma raketama, Rusové nám dodávali ropu a plyn, to platilo zejména v posledních 30 letech, a že na základě tohoto polštáře my jsme si mohli dovolovat experimentovat se sociálním státem. A to přestává platit. Takže jak transformovat Evropu do polohy, která by obstála v té globální soutěži a zároveň, aby nemusela rozbít ten evropský sociální polštář, který tady je, a který samozřejmě je navíc ještě teda diferencovaný mezi vyspělé státy západní Evropy a ten chudý Balkán, východ, ale i ta střední Evropa není zdaleka v dokonalém stavu. Tohle si musíme vydiskutovat, ujasnit a tady nacionalismus jde přesně proti tomuto. Takže i strategicky je důležité, abychom si tohle uvědomili, že jít cestou nacionálního populismu, tak to zhoršujeme. My máme hledat strategii pro Evropu a ten hlas levice, evropské levice, by v této debatě měl být slyšet, protože bychom si měli ujasnit, na čem budeme stavět tu novou, demokratičtější, sociálnější Evropu, která obstojí v té globální soutěži. Jak rozpustíme náklady na obranu, která je nám vnucována, ale bez které to nepůjde? Jak se vypořádáme s klimatickými výzvami, když Green Deal jasně, Evropa se svými kapacitami nezachrání svět, když emise a všechny tyhle ty věci jsou daleko dramatičtější Čína, Indie. Jo? Takže my si musíme uvědomit, že nám nejde o to jít na maximum požadavků klimatických, ale zároveň nemůžeme ani klimatickou politiku zrušit. Ten problém tady je. Takže vyříkat si i tu revizi té klimatické politiky. A tak dále, mohl bych pokračovat. Takže to je ten strategický rámec. No a v tom strategickém rámci se musí najít česká levice a evropská levice. Ve volbách bychom si neměli zabouchnout dveře. Já si nemyslím, že v říjnu 2025 bude vyřešeno. Ale měli bychom dospět do tohoto termínu tak, abychom aspoň něco měli v ruce. Aspoň měli něco v ruce, to je podle mě nejlépe nebo nejracionálněji formulovaný cíl pro levici, protože
nejsme v kondici, abychom mohli měnit svět. Ale měli bychom sílit tak, aby jsme do toho mohli mluvit čím dál víc. A tam potřebujeme nestratit levicovou identitu a zároveň promýšlet racionálně ty recepty v demokratické diskuzi uvnitř strukturované evropské levice. Nespojovat se s nacionalisty, ale držet se toho svého. Moc vám děkuju, že jste přišel do Bídy s nouzí. Myslím, že to byla super diskuze, ale na závěr, stejně jako pro každého hosta, se vás musím zeptat, komu nebo čemu byste dal největší bídu v současném světě. No. Mě štve, že současná politika, platí to jak pro českou politickou scénu, tak pro evropskou politickou scénu a z velké části i pro světovou scénu, je ve vleku toho bezobsažného populismu. Já samozřejmě chápu význam toho, abychom mluvili s lidmi jejich jazykem, aby jsme ty cíle, které chceme, aby nám pomohli jak si realizovat, abychom jim řekli srozumitelným způsobem. Ale nelíbí se, pokud politik je v podstatě spíš politikář, který sbírá body tím, že je vlečen davem. A ten dav oslovuje negativními emocemi, obchodníci z nenávistí. To mi nejvíc vadí. Protože to pak samozřejmě vypouštíme džina z láhve. Něco podobného se stalo v 30. letech minulého století. A i když to nebude identické, tak i ten postfašismus a neorasismus, různé xenofobní projevy by napáchaly ve světě hroznou škodu. Takže to mě vadí nejvíc. A každý, kdo tady přiloží ruku k dílu, abychom se vymanili z těch emocí davu, začali trošku přemýšlet a ukázali, že skutečný vůdce lidem umí vysvětlit, co chce, a ne, že jenom hecuje a hejtuje, tak to je to důležité a tady bych byl rád, aby se to změnilo. Ještě jednou moc děkuji, že jste dneska přišel. Mým dnešním hostem byl Jiří Dolejš, bývalý poslanec a bývalý člen KSČM. Díky. Děkuji za pozvání.